odměna té práce na tom hřišti, prostě, že člověk tady neběhá jenom jakoby nesmyslně, ale že pomůže tím gólem k nějakému výsledku. Můj začátek byl tak nějak asi od narození, myslím si, že jsem to měl po otci trošku v sobě a vlastně před barákem jsem začal kopat vozejci. V 6 letech jsem se dostal do přípravky ještě do Rudný, kde mě to teda moc nebavilo, protože to bylo takový organizovaný, tak vzpomínám si, že jsem z prvního tréninku utek. V té době jsem jakoby, neříkám vyčníval, ale jako šlo mi to, dařilo se mi, takže těch branek bylo spoustu. No. Můj ligový první gól byl tady na Bohemce, bylo to proti Příbrami a ten zápas jsme vyhráli 2-1. Nebyla to žádná moc hezká branka, nějaký balon za obranu a Míša Špit vybíhal a já myslel jsem si, že už to nestihnu, tak jsem to jenom špičkou píchnul kolem něho a ono to tak jako by poskakovalo, oba jsme upadli a oba jsme se ohlídli, jestli to jde do brány nebo jestli to tam vůbec doskáče. Nakonec to doskákalo a říkám, v tom zápase jsme vyhráli vlastně 2-1, takže bylo to ze všem všudy, jak s gólem, tak s vítězstvím. Jsem byl mladý ucho a hrál jsem, vlastně trenér Petr Žela mi dal šanci už v 19 hrát tu ligu a ten gól prostě, užíval jsem si to. Posléze, když trenér Petr Žela dostal nabídku do Ruska, tak vlastně si nás tam vzal, dá se říct i mě. V roku 2007 jsme v posledním zápase hráli na Saturnu a ten zápas jsme museli vyhrát, aby jsme se stali mistři. A zrovna shodou okolností v tom zápase jsem dal jediný gól, vyhráli jsme 1-0 a po 25 letech jsme získali s Petěrem jako se Zenitem titul, takže na ten vzpomínám úplně asi ze všeho nejvíc. Vyhrát finále UEFA, to se taky nepoštěstí každému hráči a i v jiných týmech a super pohár. Když budeme hrát s Manchesterem 10x, tak 9x prohrajeme a zrovna jsme je 2-1 porazili, takže já bych to srovnal všechno tak jakoby na jednu, na to první místo. Jako.